Thank you.
Feliz Navidad, prospero año y feliz Navidad.
Tak já vás tady ještě jednou vítám. Zní to trošičku komicky na konci, ale je to tak. Chtěl bych hrozně moc poděkovat za celý letošní rok a to opravdu ledaskomu. Já začnu pedagogickým sborem. Sami jste ji viděli, že to neuvěřitelným způsobem klape, pokud jsou pod taktovkou pana Lohnického schopni nazkoušet takovouhle nádhernou věc. Já myslím, že jeden člověk jaro nedělá, stejně jako jedna vaštovka, ani jedny Vánoce. Já myslím, že jestli teď teda ten potlesk, když už jsem teda dostal ten potlesk já, tak všem, bez díky to nechci. Všem dětem. Všem kolegyním, bez kterých by nikdy nic takového nevzniklo. Všem, kteří pracovali okolo a nebyli vidět. A panu řediteli, že nám to umožnil. A věřte tomu, že stejně tak, jako to dneska fungovalo tady, tak já mám pocit, že to stejným způsobem funguje ve škole. A dělá mi to nesmírnou radost. Pak bych chtěl samozřejmě poděkovat všem rodičům, kteří myslím, že nádherným způsobem s námi spolupracují. Pak bych chtěl také samozřejmě poděkovat i firmám, které nám přispívají na naše akce a troufám si tvrdit, že příští rok se mi poštěstí, aby to byly všechny firmy, které v českém dubu jsou nějakým způsobem aktivní. Během roku se nám poštěstilo za podpory Evropské unie zorganizovat mnoho krásných věcí, které jsou ve vazbě s pedagogikou. Pomáhá nám Liberecký kraj, pomáhá nám město Český Dub, tím chci tady také přivítat pana starostu, který je mezi námi. A všem těm, kteří nám drží palce, tak přeju šťastný a pohodový příští rok. Mějte se krásně.